Ahoj, ahoj. Zdravím všechny herní farmáře a farmářky a opět vás vítám tady na své alpské mléčné farmě. Vidíte, že tady pokračují v péči o pole po sklizni té naší pšenice. No a já tedy tady teďka kultivuji, pak to zase předám na chvíli brigádníkovi a budu vápnit a musím taky nějaké vápno navést, protože si myslím, že v Big Bagách to asi stačit nebude. Já bych každopádně na začátku videa vám chtěl strašně moc poděkovat za to, jak jste skvělí, úžasní, protože dosáhli jsme 300 odběratelů aktuálně k dnešnímu dni, takže já vám strašně moc děkuju za to, že dáváte odběry. Kdo nemáte odběr, tak poprosím, dejte odběr, protože to je to, proč ty videa točím, protože chci, aby se na ně dívalo co nejvíce lidí. No a samozřejmě, jakmile nás bude 500, tak konečně budeme mít i kartu komunita, budeme moct být více v kontaktu. Každopádně jsem rád, že jsme spolu v kontaktu i na streamech, ať už když hrajeme spolu v Zemi nikoho, anebo momentálně aktuálně s Kláskem v Anglii, kde sice hraju singla, ale zase jste přímo u dění, nejsou to ty klasické videa. Takže děkuju za odběry, děkuju vám taky za lajky, klidně se rozepisujte, pište i komentáře, protože lajky i komentáře je něco, co YouTube hodně hodnotí, takže nebojte se psát, já rád odpovím. No a samozřejmě, kdo chcete, máte možnost, sdílejte mezi své přátele, který třeba farming také baví, sledují jiné youtubery, takže pošlete jim link na některé mé video, ať se podívají, ať se přidají do naší rodiny Gaming Rocks. Takže děkuju vám a už se tedy pojďme věnovat zase tady práci na naší alpské farmičce. Dneska tedy musíme pořešit i tady to vápno. Já bych chtěl, pokud to dneska vyjde, tak to pole i dovápnit, aby jsme byli připraveni vlastně k osetí té řetkve olejné, kterou použijeme jako první fázi hnojení. Jako druhou fázi hnojení použijí buď mrvu, pokud jí už teda bude dostatečné množství, anebo eventuálně tu močůvku. I když tu mám primárně na louky, možná, že bych sem hodil granulát, uvidíme. Já teďka každopádně zajedu podívat se ještě, jak jsou na tom kravičky s tou podestýlkou, protože to jsem tam minule dával narychlo, tu slámu, takže to bych ještě pořešil, než začnu řešit to vápno jako takové. Jinak musím říct, že tady s tím Lintrakem se mi velice dobře jezdí, je to dobrý traktor, vím, že moc se nevyužívá v jiných videích, na jiných farmách, takže zůstává trochu v pozadí, ale fakt se s ním velice dobře pracuje a mám rád, že ho tady mám, byl to vlastně náš první traktor, který jsme pořídili, pak máme Deutzfahra, no a někdy v budoucnu bych chtěl pořídit John Deere R7 řadu, takže uvidíme, jestli se to někdy podaří. Tady má v plánu ještě udělat ještě nějaké další úpravy farmy, tak aby jsme tady tu živočišnou část farmy zase ještě trošku zvelebili, zdokonalili. Tak, no a teď jsem si tam vidím ten drtič na tu slámu pěkně zabarikádoval. To je věc, kterou bych právě chtěl do budoucna tady pořešit, nějaký přístřešek nebo přístřešky na techniku. Takže uvidíme, jak se nám to kdy podaří. No a jinak samozřejmě rozšířování té naší farmy ještě dál, protože jsem vás na streamu vyzval k anketě o tom, jestli si tady tak trochu nahradit ty sběratelské karty, které jsou na francouzské mapě. Připojíme. Tak co? Tady. No a tam se tak dá nazbírat v podstatě 1 000 000 euro. Zatímco tady
pozbíráte maximálně 120 tisíc. Za ty síry já jsem nazbíral jenom 100 tisíc, já ty dva síry prostě nemůžu najít. A vyloženě nechci jako běhat po mapě a hledat. No a tak jsem se vás ptal, jestli bychom to udělali tak, že bychom si těch 900 tisíc vlastně do hry načetli, jakože tak, jak mají tu výhodu na té francouzské mapě, protože jinak je to nastaveno všechno úplně stejně, ekonomika, ceny a tak dále. No a vy jste odhlasovali, že ano, že tedy mám to takhle udělat, to znamená, že já to nebudu dělat hned teď, já nejdřív se tady zaměřím na tady tuhle část farmy, až to budu mít hotové, tak v některým z příštích videí bychom se vrhli na to rozšíření farmy. Díky těm 9000 bychom tedy koupili pozemek další, tam, kde je ta cukrová řepa, směrem teda k tomu silu železničnímu. Tak, podaří se mi to tady naložit. No, dobrý, vypadá to, že jo. No a pořídili bychom tam na ten pozemek, nebo respektive tady na ten pozemek, kde máme teď to pole, tak z části bychom tedy opět rozšířili tu živočišnou část farmy a měli bychom tady ten velký kravín, protože to je tady to naše hlavní činnost, to naše hlavní zaměření, kravičky, mléko. No až posklízíme ty brambory, postavíme konečně mlékárnu a budeme vyrábět první sýry. Tak to nás všechno čeká. Já jsem teď zvědavý, jestli se mi to podaří takhle najednou naložit do toho drtiče. No. Zkoušíme. Já každopádně sleduju slevy. Určitě se dneska taky podíváme, protože já bych chtěl pořídit nějaký nakladač, nebo ne, vyloženě nějaký, ale takový, že určitý. Určitě ne ten smykový, ale takový ten s tou výsuvnou rukou. No teďka nevím teda, jestli se mi to podaří, nebo to bude všude možně jinde, ale jenom ne v té vlečce. Hop, dobrý, per vítězství. Podařilo se to, takže máme tam všechny tři balíky. Zapřahneme a odesteleme kravičkám, ať tam toho mají co nejvíc. Ať se nám právě dělá ta mrva. Ono jí asi na to letošní hnojení moc nebude. No uvidíme, kolik toho holky stihnou. Já bych chtěl tady na to pole, tady vidíte, že zaměstnanec už tam krásně maká. To. Já bych chtěl na tohleto pole zase osít nějakou tu ozimou záležitost a ještě uvidím, jestli bychom tam dali, na co bychom tam dali, no. To je buď ječmen, pšenice, nebo řepka, no uvidíme, ještě popřemýšlím. Tak, teďka zase trefit ten vykladací bod, protože tady na tu slámu je to hodně blbě tam umístěné. Tačka, já se ještě musím trochu líp najet. Zkusím říct tady z té druhé strany. Tak, jinak tady je výhoda u té ohrady, u toho prostoru na tu mrvu, že nebudeme muset vlastně všechno manuálně vykládat, že je tady přímo nakladací bod, je takové automatizované, takže v rámci
úspor času, proč to nevyužít. Tak, tady máme naše kravičky. Vidíte, že té slámy tam moc nemají. Je potřeba to doplnit. Ať toho mají dostatek. No, ale pořád se mi neukazuje ten bod na tu vykládku. No, buď jedu moc daleko od té ohrady, nebo moc blízko, protože on byl jenom v jedné části, tady vzadu, ale nevím teď, jestli jsem byl blíž k tomu, k těm krabičkám té ohradě, nebo jsem byl blíž tady k tomu průhledu. Pořád nic, tak tohle bude muset nacvičit. No, naštěstí tím, že máme takhle velký drtiš, tak se nebude muset jezdit nějak často. No, teď jsem nejblíž, jak to jde, to znamená, že to je asi špatná varianta, takže já to budu muset zkusit najet spíš blíž té ploše, teda tomu průhledu těm jakoby oknům. Tak, podařilo se mi to konečně trefit a budu si to muset nějak, je, teď to sype teda na opačnou stranu, že on se nedá přepnout. On sype tam z jedné strany. No nic, než abych tady zase jezdil půl hodiny, hledal ten bod, nechám sypat takhle. Podíváme se tedy, jak se to tam holkám sype. Sláma, vidíte, jsme ve žlutém. 8,5, jo, přibývá to, přibývá. No a močůvku budu muset pořešit. Jsme v červeném, to znamená, že už jsme za polovinou. Už nám moc místa nezbývá v kravíně, takže já budu muset pořešit nějakou nádobu na tu močůvku. Kde to? Tady ty slevy, no je tady ten klas Axion. To vypadá dobře, tohleto na lesní hospodářství, to je taky výborný, no, ale my než budeme těžit, tak to ještě hodně, hodně za dlouho, sice 60%, ale to by nám ty zbytečně tady jenom někde, co to je tohle, jo, to nepotřebujeme, to by nám jenom zbytečně někde zavazelo. Ten klas dobrý, ale 140 tisíc teďka nemáme a já bych spíš, a pozor, pozor, tohleto je dobrá věc. Tohle budeme potřebovat na louky a my ty louky máme velké a tohle má dobrý rozsah. To by se mně líbilo, tyjo. A to je i v dobré slevě. Sakra, sakra, ale zrovna 54 tisíc. No tak museli bychom si sáhnout pro ty naše penízky z té senáže. No, vidím, popřemýšlím nad tím. Ještě je dobrý, takže... Ještě no, počkej, tak to se jako nesypalo v tu dobu, když... Jo, to zase jede, dobrý. No, takže tohle by bylo fajn, dobrý, ale já se potřebuji podívat na uskladnění té močůvky. Počkej, kde to? To jsou cisterny. No, ty umí podle mě taky rozprašovat. 21. kubíku tam vejde 21 000 litrů. No, uvidíme. Buď bychom vzali nějakou klasickou takovouhle cisternu, na kterou z těch žlutých, anebo tu, co je v té slevě. Ta, ale ta mě láká teda jako dost. No. Tak, a tohle jsou ty zásobníky na tu močůvku. Tohle má kolik? 55 000. Mm-hmm. Jo, to je přesně, co bychom potřebovali, protože s tím si můžete přijet i na pole nebo na louku. Ačkej, tady ještě jeden větší dokonce. Tohle je co? A nějaká minicisterna. Dobře. Jo, to je k tomu. A tohle je to, co je v té akci? Ne, to není, to je ještě něco menšího.
Rozsah 15 metrů. 15 tisíc, mrva, močovka digestá, tak jo, tohle je on tady, ten flígl. Čili to normálně stojí 95 tisíc, no. No, asi do toho půjdu, no. Co tady je potom, no, to už nic zajímavého. Tady ten Samson, nebo co to je, to taky nevypadá špatně. Jo, no nic. Pojďme řešit to, proč jsme sem přišli, tak tady já bych vzal ten větší. Ať teda nám tam toho co nejvíc vejde. A jak jsme tady na tom, jo, výborně, takže holky už mají slámu v zeleném, takže to je super. Ještě teda dodáme, aha, ono to funguje tak, že vždycky jak to ten jeden balík dodělá, tak se to zastaví. Jo, a teď už to půjde do 100%, takže je to OK. Dobře. Takže sláma by byla doplněná. Jinak mi klidně napište do komentářů, co říkáte teda tady tomu novému formátu videa, ve smyslu, že tedy natáčím to, co všechno tady na farmě dělám, to znamená zbytečně nestříhám, nezrychluju, nepřeskakuju, chci zkusit tu produkci zase trošku jinak a spíš tak, abyste byli víc vidění tady na farmě, abyste měli větší návaznost, kontinuitu toho, co se tady děje. No a samozřejmě záleží na vás, jako na divácích, jestli se vám tahle varianta bude líbit. Já to stejně tady odehraju, ten čas tady na té farmě strávím, takže za mě tohle to není špatná varianta, ale rozhodnutí nechám na vás. Já v tom vidím možnost do budoucna, až budu mít zase víc času a nebude mít práci neustále přes časy, že by pak mohlo třeba vycházet i více videí týdně, protože v podstatě budu natáčet téměř vše a pak jenom minimálně stříhat. Čili se nějaký ten čas zase přece jenom ušetří. No ale jak říkám, rozhodnutí je na vás, takže klidně pište do komentářů, komentujte a podle toho se zařídíme. Tak, já si myslím, že už nám tady skultivoval natolik velkou část, že bychom mohli tedy zase povápnit. No a jinak teda máme dvě věci v plánu. Pořídit tedy ten zásobník na tu močůvku a tu cisternu na tu močůvku v té akci, to se vyplatí. S největší pravděpodobností to pořídím. Ještě si to nechám teďka projít chvíli hlavou, ale já myslím, že by to byl dobrý kauf, jak se říká. U té cisterny určitě. Já myslím, že ta oprava nebude stát až tolik peněz. Ty louky prostě je to lepší mít něco s pořádným rozsahem a taky něco, co hezky vypadá. No a teďka zase, jaký to má ten rozsah nebo rozptyl. Abych to nějak trefil. Nadjel už moc, takže to musíme trošku blíž. Aha, nám došlo vápno. Tak jo, takže já budu muset teda pro vápno a teďka nevím, jestli mám nahoře na farmě ještě nějaký beanbag, nebo už jsem to zlikvidoval. U kašo ještě tady je jeden, ale nevím, jak do jaké míry je plný.
Takže se na to podíváme. Tak, máme nastartováno, jak je to na tu baterku, tak to není skoro slyšet. Tak. Je to vápno, jo, to je myslím to, co jsem si sem přivezl. Tak. Jinak nakupování přímo tady těch big bagů v obchodě není moc výhodné, je to celkem drahé. Já jsem ty big bagy vlastně vytvořil díky tomu, že mi v rozmetadle v tom velkém, co jsme měli půjčené, zbylo vápno a když jsem dal vyložit, tak mi to udělalo tyhle big bagy. Ale já teďka pro další várku vápna zajedu zase do stanice s vápnem, protože tam je to levnější. A zajedu tam s tou naší novou vlečkou, s tím krampem, ale tady ještě, jo, já tady ještě mám jeden big bag. No ale stejně si myslím, že tady krampa pak použijem, protože to nebude stačit ten jeden. Buď tady v tom, nebo v tom druhém, vím, že toho mám celkem málo. Tak, až bere to vápno. Jo, bere, to bere úplně všechno. To je výhoda tady té vlečky, že ta bere fakt úplně všechno. No a tady ten rozmetač bere taky vápno. Jo, dobře, takže to máme pořešeno. Já teda naložím ještě zatím z big bagu, co máme na farmě. Ale obávám se, že se nevyhneme ještě nákupu, protože vidíte, že ten nebo ta spotřeba toho vápna je celkem značná, takže budeme muset ještě pořešit. No a vlastně si nejsem jistý, jestli bude možné pak z toho dělat ty big bagy z té vlečky. To asi nebude, no, takže spíš primárně vyzkoušíme, jestli se z té vlečky bude dát nakládat přímo do toho rozmetadla. No nic, no, to všechno musíme vyzkoušet. Vyzkoušet, testovat a pak budeme vědět. Naložíme další balík. Tak dáme to dolů, ať se nemusíme tomu příliš natahovat. Nastoupíme, nastartujeme, super. Jdeme doplnit. No, takhle nějak si myslím, že by se to dělalo v reálu. No a já budu muset pak přikoupit ještě tu nástavbu na to rozšíření, protože tohle je příliš malá kapacita. Teďka už to nechám tak, aby to zase nebylo tak, že to tady, jak se říká, na lusknutí prstu. Samozřejmě v tom big bagu, jak jsem předpokládal, toho nebylo tolik a jeden teda pro ten poslední. Tak jo, tak já teďka přemýšlím, ať máme zase trošku nějaké změny ve videu. Naložím tady ten big bag, sjedu s tím na pole povápnit, to dám do střihu, to znamená, že já to teďka střihnu a uvidíme se v okamžiku tedy nakládky toho vápna do té vlečky a vyzkoušení, jak to budeme s tím vápnem, s
a s tou vlečkou dál řešit. Takže já to tady teďka pošéfuju, co se týká tohohle posledního balíku vápna, a za chvíli se vám zase přihlásím. No a jak jsem slíbil, už jsem tady, takže já teďka zapřahnu vlečku a zajedu tady do stanice s vápnem, kterou mám tady hnedka pod farmou. Naplníme vlečku, no a pak si ji převezeme na pole a budeme řešit tedy tu nakládku. Takže napojíme si to. Tady s tou vlečkou předpokládám, by se mi mělo lépe najíždět. A jinak tady ještě na mapě, to je taková zajímavost, je ještě jedna stanice s vápnem. Tady trošku dál teda od nás, ale není zas tak úplně daleko. Je v podstatě kousek od té naší plánované průmyslové oblasti. Takže pokud by vyloženě byl problém tady dobře najíždět pod tenhle ten zásobník vápna, tak bych eventuálně pak jezdil obzvláště s nějakým větším rozmetadlem spíše tam, protože tam ten přístup je něco lepší. No a uvidíme, jak se nám to podaří teď, když nemáme tak velký a vysoký rozmetač, ale máme tady tu krásnou vlečku, tak by to možná mohlo jít lépe. Jinak, kdo třeba mapu neznáte, tak tady je to pila, tady jsme upili. No, až rozjedeme těžbu dřeva ve velkém, tak samozřejmě je v plánu si tady tu pilu také pořídit a zpracovávat dřevo, ale než nám vyrostou ty naše stromy, které jsme letos v dubnu sadili, tak to ještě potrvá. Myslím si, že minimálně dvě sezóny, ne-li víc, ale doufám, že víc ne, že dvě sezóny budou stačit. Tak. A jsme? Já myslím, že jsme pod tou rolou. Jo, a už se to plní, paráda. Tohle se mě strašně líbí, že i na tomhle to mysleli, že se toho práští, jak se tam ta... jak se tam to vápno sype, takže úplně parádička. Já si udělám fotečku, říkám, to se mi opravdu líbí. Tak, plníme. Výborně. A vidíte, že i ta cena je prostě úplně o ničem jiném, než když se to koupí v těch vypekách. Schválně se můžete podívat, až budete na své farmě, do obchodu, kolik stojí jeden ten balík toho vápna. Za mě je to předražené. Máme možnost si takhle zajet, postavit se z vápna, tak je to lepší. No a já teda jedu na naše pole. Jinak jsem tam nechal tedy brigádníka lunčovat a druhý brigádník teda vápní, ale předpokládám, že bude mít dovápněno, protože opravdu ten zásobník je malý. Takže pro příští činnost tady s tím rozmetadlem to rozšířím možná na tu největší možnou kapacitu. Jo, vlastně já jsem potřeboval toho lidstva, ale jsem si nevědomil, že vlastně jsem musel odpojit traktor. Tak, já jsem tady nechal dojet ten vysokozdvižný vozík, pokud by se nám z toho opravdu dařilo udělat ty balíky. Vidíte, ten teda nevápní, ten má dovápněno a má prázdno. Místo mučování jsem tedy vzal do cvára a jel jsem pro to vápno. No
se uvidí, jestli teda bude to vydat jako balíky. No, tak se obávám, že nejde. Ještě to zkusím přes klávesy, ale nemám přístup. Nejde to, takže já to budu muset pořešit jinak. Já to budu muset vysypat z té vlečky na hromadu. A budeme to prostě nakládat. Počkej, jde to? Jo, jde to. Jde to, to bude. Takže uděláme hromadu vápna a z té hromady to budeme i nakládat. Nakládat, ale tady do toho rozmetadla, ale já teda tím pádem budu potřebovat něco na nakládku. A uvažuji o tom, že bych teda zkusil ten nakladač pronajmout, aby jsme si to vyzkoušeli. Protože takhle plnit přímo z vlečky si myslím, že to nepůjde. A ono by to byla i reálně blbost. Zkusíme, uvidíme. Myslím to tak, jako když jsou ty balíky, ty big bagy, jo, takže se to dá jakože naplnit. No. Já myslím, že ne, že to nejde, že to pořešíme opravdu tu hromadou vápna a budeme to z ní nakládat. Tak, no a tady už máme teda ty nakladače. Jsou tady různé, GCBčko, New Holland, Manitou tady je, ale mně se líbí tady ten Faresim a konkrétně tady ten na ty baterky zase, když už máme ten vysokozdvižnej vozík, ten paleťák, takže bychom vzali na elektřinu i tady toho krasavce. Jo, já ho zkusím pronajmout, když se mi bude líbit pozdávat, a byl by třeba v nějaké akci, tak bychom ho pak i pořídili. No, tenhle na tu naftu, no, tak on asi bude rychlejší. Co Manitou? No, designově se mi víc líbí ten Faresim. Dobrý, no. Nic, nebudu už kombinovat, Klas, super, moje značka oblíbená, ale to už je hodně, hodně drahé. Vyzkoušíme ten Faresim, jedině kdyby nám neseděl, tak pak bych zkusil třeba něco ještě tady z těch dalších modelů. No a tady už máme toho krasavce, já jsem teda k tomu ještě pronajal i tu lžíci. Ať máme tedy čím to nabírat. Ta říce je teda trochu komicky hodně velká vůči tomu nakladači, ale je to přímo k tomu určené, takže patrně to v reálu i takhle bude. Omezení, co to tady má, je teda v tom, že ten elektro bude pomalejší, ale já mám zase pocit, že se za tu elektřinu neplatí. To ještě až budeme dobíjet, musíme zjistit, jestli je má domněnka správná. Totiž bychom vlastně ušetřili za naftu. Jo, tak dá se na to zvyknout, že je to takhle velké, ta lopata. Nevím, zajímalo by mě. Napište, jestli jste to někdy viděli někdo v reálu, jestli opravdu i v reálu to má takhle velkou tu lopatu. No a já s tím teda přejedu na pole a přihlásím se vám přímo z pole a zkusíme si to naložit. Tak, já už teda mám náš pronajatý stroj na poli, stavil jsem se umít jak tady našeho Deutzfahr, tak vlečku, v které bylo to vápno, no a naložil jsem tady tedy teďka vozík, na který pak dám ty zbylé big bagy s tím vápnem, z toho, co nás zbyde, předpokládám, nebo doufám, že to jaksi nebudeme
nebo že to nevypotřebujeme na celé pole. No a vyzkoušíme tedy, jestli ta varianta nakládky půjde nebo nepůjde. No tak vápno to bere, což je dobře. Jojojojojoj, takže buď je ta lžíce příliš velká, anebo to vápno příliš těžké. Spíš to vápno, ono je hodně těžké, tak nebudem brát tu lžíci plnou. Máme třeba takhle polovinu plus minus a budeme to nakládat. Ono stejně, ta lžíce je natolik velká, že to nevejde do toho našeho malého rozmetadýlka, až uděláme to rozšíření, tak nám toho vejde víc, ale no, musím to natestovat, jestli je ten faresin takový nestabilní obecně, nebo je to jenom kvůli tomu, že to vápno je těžké, i když já primárně samozřejmě bych tady toho faresima pak používal ne na kládku, ale na péči kolem zvířat, hlavně teda na manipulaci z balíky, ať už sena, trávy, senáže, do krmného vozu, rozmetadla a podobně. To znamená, že to by byl ten hlavní úkol tady faresima. Ale teď se holt musí popasovat s tím, jak nám tady naloží to naše rozmetadlo. Tak já doufám, že tady ten můj plán vyjde. Chtěl jsem to zase udělat trošku reálněji, než jsem navést teda balíky a nebo balíky bych se mohl navést, musel bych je zase naložit, tak super, podařilo se naložit stejně jako na farmě, ale prostě ty balíky jsou drahé. Radši se tady s tím budu teďka zaobírat ruční nakládkou, pořád prostě je to lepší, ušetřím spoustu peněz oproti tomu, kdybych to měl nakoupit v těch balíkách. No a já se dívám, že jsem to dneska trochu přetáhl s tím videem a s tou délkou, takže já tady vyjedu rozmetat další vápno a u toho tedy se s váma pro dnešní video rozloučím. Já vám ještě jednou děkuju za to, jak jste skvělí, že dáváte lajky, že komentujete, že odebíráte, kdo ještě nemá odběr, tak ho tam určitě hoďte, kdo jste nedali like, tak ho tam dejte. No a já se budu těšit zase u dalšího videa, popřeju vám, ať se vám na vašich farmách práce daří, ať vám farmy zkvétají, ať vás hra baví, protože mě baví úplně úžasně a budu se s váma těšit, ať už tady zase v Alpách, nebo ponovu v Anglii, nebo v zemi nikoho, zase ahoj.